Právě v tomto domově důchodců ve Velké Býteši zemřela v úterý večer ve věku 107 let nejstarší obyvatelka Česka Františka Kožnárová. Drobná žena se narodila 25. září 1903 ve Velké Býteši. Rekordmankou se stala po smrti jen o několik dní starší 107-leté Marie Smejkalové z Kroměříže na Zlínsku. Byla taková vitální typ, ona celý život pracovala. Pracovala manuálně těžce, v cihelně, na polích, na loukách. Do domova důchodců se přestěhovala až ve svých 103 letech. Do té doby žila ve své chaloupce, kde se starala o zvířata. Ještě ve 100 letech jezdila vlastně po Velké Býteši, v jedné ruce měla kárku a v druhé ruce měla vlastně přes ruku měla hozenou kosu a jezdila těm kozám na trávu. Paní Kožnárová se nikdy nevdala, vychovala ale svého synovce, který ji pravidelně navštěvoval. Ona byla dobrá moc. Byla taková ochotná. Každému. Nyní převzala titul nejstarší obyvatelky Česka Marie Třešňáková. Ta bydlí v Jirkově na Chomutovsku a také jí je 107 let, ale byla o 2 měsíce mladší než paní Kožnárová.